Kardiologové fakultní nemocnice Olomouc zachránili život 48-letého pacienta. Ten byl už při transportu do nemocnice dlouhé desítky minut oživován. K obnově životních funkcí a návratu muže do běžného života pomohla lékařům specializovaná technologie pokročilé resuscitace s využitím mimotělního oběhu. Ten nahrazoval funkci pacientova srdce a plic celkově po dobu 129 minut. Z umělého spánku byl probuzen den poté, podle lékaře Jana Juchelky. I přes dlouhotrvající zástavu srdce pacient nejevil známky následků a po týdenní hospitalizaci byl propuštěn do domácí péče.